A to je to do branky, vole. Jdu tam! Ty vole, pojď, hej! Hej, Benco! Vojta! Počkej, golman není hotovej. Nebo na, Peťa. Vy jste každé jedno. Pusti to. Peťa, hned druhá. Družek, pěkně. Rok je půl golu, trestáme to. Martina, dáš gola! Ještě! Nevadí, autík, dobrý autík. Máme. Dobrý autík. Petře, hodíš to, Petře, budu hodit ten. Běž dopředu, Martina, běž dopředu. Martina, počkej. Hego. Jak to, Martina? Běž dopředu. Do brankáře, Martinek, brankář jdi. Buď vzadu, Peťo. Běž to, Martina, jdi do brány. Ty vole. Nikdo, ty vole. Proč tam nikdo nejde do toho? Jaku, stavuješ se moc? Moc se stavuješ. Máš hráče tady u sebe hned. Je tvůj tady vepředu. To je ono. A je to tvoje malé. Boši, pleteš se mi tady. To není. Jdi, Martine! Martine, máš? Jdi si, Martine, do toho. Martine. Ruce. Nevadí. Hraj, ale hraj! Jedou! Silej! A Martin! To skáče jako kráva, vědě. Máku! Furt, Martine, furt! Yes. Pojď, Mane, pojď! Pojď běhat! Hezky, Petrov! Pěšné, palce! Pojď! Hezky! Jarno, pocit němu na těsno! Dobrý, počkej. Pepo, dej to. Já to stáhnu od toho. Neřvete, protože to je moc zbytečný. Martin, co to nedá? Tak, Martin hned, Bohouš tam. Bohouš, jedu, Bohouši. Hezky zpracoval. Petro, Petře, jdi si. Peťo! Šroda nevadí, dobrý. No, nestopuj si to. Jedu! Bohouši! Pěkně! No, ještě! Pozor, Aňa, Peťa! Pozor! Hlídej si ho! Klidu! Dobře, klidu! Hezký, Peťa! Dobrý! Běžte někdo! Milane! Bouš je tam! A jedu! Dva jste! To jsme měli obranu, ty vole. A to skáče, ty vole, fakt ale. Hezky! Milan! Ještě! Pacha, záda! A je ono. Dobře. Nevadí, Bouši, dobrý. Dobrý, v pohodě. Se furt, počkej si na hráči, Milane. Bože, ten tu počkej si na něj. Bouši, vytáhni to. Vytáhni to trošku. Bouši, vytáhni to. Lukáš! Tamhle! Hraj mi to. Hej, jde tam. Ještě pro tebe máme, ne? Jsi komedian. Martin! Hraj! Na ně, jedu! Jedu! Máš tam Martina! Máme! Milan! Hezky! Mám vždycky, on to netrčí, buď to před středně, nebo to nebo před středně. Červení, jo? Pozluky, pojď, máš! Mám ti, Boušku! Dobře, Boušek! Bouši, dobrý! A jdu ještě! Zkusí! Zkus to! Hezky, Boušek! Ty vole, no.
Pěkně. Děláte prdel, ne, ty vole. Větrník nevyzadává. Dobrá, ne, ty vole. Ježiši Krista. Dobrý den, ne. No. Rozločí čas. Ty na ně. Ale to výzká. Time. Je tam, Jana. A s kým Jana nevadí. Pěkně. Ale hráče, otoč se jenom, otoč se. Honzo. Jaký špatný, jo. Pečo, to je ono, Pečo, to je ono, na česno. Honziku. Nesmí, Pečo, nesmí. Hezky, Milan. Ne, Pepo, ne. No, pomůžu, Milan. A jdu, Pečo. Jeden na ně, jeden. Pěkně, Pečo. Hezky. Jo. A falinky, ahoj! Ahoj! Jsou budáci, ale nefutbolisti. No a teď se předvej. Do toho! Do toho, ale on je akorát poločas, takže... Tak hlavně to nezáče čas na celou. Pěkně jsi to udělal, pěkně. Mě skoro nenesedla tamta, tebe. Všichni po flaku, jo. Takhle vidíte všichni, jak se hraje fotbal totiž, víš? Chce odpočívat. Každý říká úplně něco jiného, tebe. Vem si tamhle toho, jo. Ale on vlastně neslyší, že jo, slyšíš. Já vůbec. Já to nevím, no, já budu špatný, já. To se starý ten. Já jdu určitě půjdu, ne? Petr pravá. Jo, jedu! Dívej se! Dobrý balón! Pouf! Jo! Ty vole. Ještě! Najvíče! Martine, zkus to! Mažo! Máme! Dobrý, pěkně bojoval, Martin, pěkně! No ne, ty tvůj! Vrátí se to přes tvůj. Komorty vole, nemá komu nehrát. Čas Martine, čas Martine. Dobře Martine. Bouš, zvedni palici. No ale pojď putá, kuci. Ty jste si vzadu. Bouš je lepší. Ven. 20 kapříků. Už bere auty. Byl. Dobrý, to bylo. Pohodě. Je, Honzo. Fakt jo. A ještě veře. Honziku! Vedou jste tam dva. Dobrá. Jedna si, pojď se. A dva ne. Pojďte někdo. V záloze. A jenom jeden záložník. Má ještě třetí balon někde chybí. No, hledám. Já taky ne. Kde to máš? Máme, pojď si ale. Máme. Máme. Jdi mu tam. Dobře, a Martin ti jde. Stop. Pojď ale, Beťo, pojď. Pojď si. To se pál. Jo, hezky, Beťo. Ty vole, na co čekáš, do piči? Dáváme krát! Hned tvůj!
Je tvoj! Hada! Jeden na ně, jeden! Hezký! Manec! Rám, rám, rám! Pěkný autík, pěkný! Pojď! Hej, Matias! Honzo! Hezky. Rebočí se mi dívejte. Tohle nebyl rok, ne? Hrajem, ale! Honzo, hráče! Hanku, ale hrajeme! Ne, ještě je veře! Pojď si máme dopředu! Zadá! Čas! Byla na! Jaký je bejt? Šeska, šeska! Dívej! Proč je tam noc dole, ne? Ona tu tady dole totiž skáče jako si... Já bych udělal to perfektní pohovuš. Byla ne! Hrajem, ale! Nice! Jo, tak je to dobrý. Pro sebe, pro sebe! Sám si to! Ježiši, co to... Hraj! Pauši! Hezky! Pohou! Dvojí ty zára! Škoda, že nemá trojku. Harba máš na zárech! Dva! Klidu! Bouši se o tu! Bouši! Osem pasun! Bouši je tvůj! Ty vole, měl běžet. Hezky, Petro! Teď já vás nevidím. Martine, vytáhni to! Ne, to ti ten pes nějak zastává. Kolej, jsi hráč solovej, to chci do konce. Všichni. Jak je to? Do konce. No, ztrácet půl minuty, ale ono tam nastavuje brankáři, takže to je... Ahoj! Stačí ho, dobrý. Zkušenej z nevere spat. Co jsem chtěla říct, že se mi málo kdy stane, že bych někoho vyloženě nepoznala, a jeho jsem vyloženě nepoznala. Hezky! Je tam dva jste tam, Marťas. Jo, pěkně, pojďte. Každý hráče Mánku, máš ho. Pryč. Pryč. Pěkně, Peťa, pěkně. Jo. Ještě chvíli, jestli to nemá náhodou. Vyhráli jsme. Jo, hurá. Luboši, ty jsi tak dobrý trenér. To vidím, že s těma nehrám, takže jim ty jsi tak dobrý trenér. Zvlas, tady jo, tady to bolí, tady jsi špatně šláp. Ne, na začátku. No to tam nasáčil, že někdo. Oh, jaká bolí. Martina, jezdí!
co? To už je finál. Bouši, góly dáme. Bouši, Martine, máte hodinky někdo? Ale ještě mě jsme Migueli. Zpátky, ale. Ale Kubo, Kubo. Bouši, vydají to. Mobil. No ne, pro sebe, jedíme, jedíme. Hodin, drop, pojď! Martine! Udělej je, Martine! Martine, neutíkej mu! Zkus tam. To je ono. Jdi do toho, Bouši. Ale on je moc prostý. Zara! No s ním, ale ne? Tělo na něj! Hezky! Budem slavit! Sám si sám! Kubo, to radši podrhu! Bouši, vytáhni to trošku! Roztáhni to! Sám si, že on to v klidu podrhu! Druhá tady! Dejte být si, to pak to Bouše, jo? Martina. Ach jo, už nevím! Tak choďte, když tak střídejte, kluci! Bouši, můžeš? Haló! Jdu! Otoč! Nechte! Ne, tak pojď, ne! To je
On ještěl druhou stranou, ne? Tady ta hujtu. Milane! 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 Gol! Bez chyby, bez chyby! Ne, vyšli, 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 pozor na to! Dokonči to! Hezký! Hezký! Hezký, Fedovi, tohle to, jako třídání. Dobře, Baku! Pěkně. Dobře, Míro, dobře, Míro. Je ještě. Ještě jednou, pěkně. Zázím. Někdo aspoň dopředu, Honziku. Pojďte dopředu, pojďte ráno z góla. Pojď já znova. Jdi tam, Baka. Haru! Zkusí! A je ono. A je ono. Hej! Jo! Jo! To tam spájou! Je ono, já to, to, je ono. Pojďte ale, pojďte! Ne! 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 Pojď, běž, běž, běž. Dobrý, to bylo. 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 Ale! Vyznej to ne, kurva! Tam pořádně! Ale! Vrajem, vrajem, ale! Skoro, Pavle! Hezký! Hopeč se! Martina, tvůj, Martina, jdi pojď. Dobrány, Martina, dobrány. Běž tam, oni tam dostanou. Zahněte to zpátky. Jeden. Půjde, půjde sám. Martina, pomoz nám. Koukáš, já to spíš tohle. Druhá tady, Peťa, pojď, pojď. Ší, ší. Musíš, Peťo, musíš. Aj, hoba, hoba. Dobrý to bylo. Já se netrefím do týdá. Ne. Jo! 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 Kuba! Hezký! Zabotám. Jo! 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 Zabijáčka, ale. Gol! Chytíš jí, chytíš jí! Chytí, Kuba! Počkej si na ní! Jo! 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 Matěj! Trička! Trička! Je to tam! Výborně. Ale to je ten má radu. Se. Máte, že jo? On taky je. Myslím, že to bude. Jo, máš hovičko, vole. Jo, bubaj! Co? Ale si nedostal ne, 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 penalty, ty vole. No ale nedostal ty vole. Absolutně zimno. Už za takovou obranu jsem ochytal. Jo, taky jsme tě nechali. Pokud tak to všichni ne, vole. Pojď si na to šem, no. Jdeme, věděl? Jo, tam ještě dva ne.
Je to tak. Jako by udělal ty sensu. Takže příští rok je finito, jo. Tak ty dresy spálíme, ne? Ne. Co si jim volat, když chcete hrát? Ne, Golman nemá nic většinu, viď? Já mám dobrý, nech si ho. Hele, já tam ještě nechat dopsát a od příštího roku zase třikrát. Příští rok se uvidí. Konec jsme dali zkušení. Kdy ty byla? Já nevím, to bylo rychle. Tempo je zase náš. Já jsem byl můj dobrý chtěl. Jo, jsi tam mluvili. Já jsem před loni byl. Ty brankáře musím natočit, ten se dneska snažil. No, ty jsi kapitán, já jsem byl minulé. No. Klidně hrát. Mám tady Matěj. Matěj, co máš v kapse? Něco tvrdýho tam máš. To je moc.